bells, jingle all the way. Hej, dobrý den, já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dneska zase je to další díl od naší cestování kolem světa za vánoční recepty. A zrovna dneska půjdeme do Brazílie. A v Brazílii, víte, to jsou takový sportovci, fotbalisti, jo, hezký počasí. A tam mají takový speciální dezert, opravdu speciální, který dělají na Vánoce. A jmenuje se to manjar de coco. A manjar de coco to je taková specialita a na základě coco, což je kokos. To znamená, je to na základě kokosu. A co vám můžu říct? Že na Vánoce já strašně to uvítám, protože je to úplná změna z těch cukroví, co tady děláme v Evropě. Tak je to takový relativně trochu těžší. Tak to brazilský je jenom na základě kokosu, velice lehký a velice dobrý. Hejte, recept je extrémně jednoduchý, poté jdem to rychle připravit. Ingredience na ten náš manjar de coco velice jednoduchý. První potřebujeme mlíko, tohle je kokosový mlíko, tady mám strouhaný a sušený kokos, jo? Takhle se kupuje už. Tady mám šlehačku, škrob, aby to bylo sladký, já používám kondenzované mlíko, to taky přidá dobrou chuť k tomu, a vanilka. A typicky tohle se jí s takovou, nazvu to omáčkou, a to je na základě švestky a na to budeme potřebovat sušený švestky, ideálně jestli jste zachránili nějaký švestky dřív než šli pálit slivovice, tak to je super na to. Bez pecky, jo, bez pecky. Pak koření se používá z kořice, hřebíček a uděláme takový sirup. Na to potřebujeme vodu a cukr. A já mám rád taky ještě přidávat do toho červený víno. Co je na tom dobrý, že potom tahle směs trochu je taková, má chuť jako svařák, jo, ale velice jemný svařák, jo. Ale jestli nechcete to víno, nemusíte to tam přidat. A jako nářadí, je to Vánoce samozřejmě, chceme udělat hezkou prezentaci, potřebujeme na to takovou formu na bábovka, protože to vypadá moc hezky v tím. Určitě doporučuji silikonovou, tuhle je super, úplně hezký design taky. A taky budeme potřebovat k tomu tyhle špachtle, ty jsou velice dobrý, jsou to vánoční designy, je to velice hezký, opravdu tohle doporučuji, protože budeme pracovat s krémem. Já jenom chci se připomenout, že teď mi běží akce na můj e-shop vařtesmichaelem.cz a je za 400 korun giveaway. To znamená, neváhejte, nestrácejte čas, můžete koupit tam jakýkoliv produkty ode mě a dostanete ten giveaway. Recept je až extrémně jednoduchý. My vezmeme všechny tyhle ingredience, zamícháme to v hrnci za studena, pak zapnu plotnu na maximum a budeme furt míchat, až se mi to zhustí. Jak se mi to zhustí, tak já to přiklopím do té bábovkové formy a já tam jenom dám studenou vodu, jo? To je jenom, že potom nám to pomůže, aby líp se to vyklápělo. A to je basically všechno. Ono nám to velice rychle takhle stuhne, dívejte se, je to úplně tuhý. A teď já vezmu špachtli a to vylejeme do té silikonové formy. Teď ještě já takhle to vezmu a jako dvakrát to takhle hodím, aby se to dostalo do všech dír takhle. A that's it. Teď já tohle
Sorry. Já teď tohle dám do té lednice a já to typicky nechávám přes noc, ale bude stačit 3-4 hodiny, protože ono to stuhne. A mezi tím já připravím tu omáčku. Teď uděláme tu švestkovou omáčku. Velice jednoduchý. Já ty švestky rozpůlím vždycky na půl a pak vezmu všechny tyhle ingredience a dám to do pánev a dám to vařit. A budu to vařit 15 minut. Pak to vypnu a mám to hotové. Tady to voní přesně jako Vánoce. Tohle voní přesně jako svařák, jo, na Vánoce. To úplně miluju, jo, takhle si popije trochu. Super. Wow, tady to máme, helejte. Je to krásně udělaný, úplně suprově, je to studený. Tady máme tu švestkovou omáčku, kterou taky vychladla už. No a basically teď jsme připravení to vyklopit. To vždycky není lehký, jo? To znamená, co vám doporučuji a tady proč ta silikonová forma je perfektní. Teď takhle já za to zatáhnu, dívejte se, a ona se odlepí od té formy. Jo, to znamená, to je úplně přesně, co já chci. A teď tady mám takovej talíř hezký na prezentaci, já to dám takhle a teď musí být takovej ten drum roll, jo, ten trrrr, jo, aby nám to hezky vyklopilo. Taky se může stát, že se to nevyklopí. Ne s Michaelem. Já jsem slyšel, jak to spadlo. A teď se podíváme, jak to dopadlo. Wow! Podívejte se, jak to vypadá suprově. A teď ta tradice je, že vezmeme tu švestkovou omáčku a polejem to, včetně ty kusy, ty švestky, kolem tenhle takovej koláč, jo? Já neodolám, já nejdřív to ochutnám, dřív než to dáme na to, jo? Jestli je to vůbec dobrý. Helejte, úplně suprový, jenom vezmu jinou džíci. Tak dobrý, ty švestky tam, víte, ty švestky chutnají trochu jako povidla, ale ta omáčka zase jako svařák, jo, taková krásná kombinace, opravdu. Tohle budete milovat. Tady to tak voní, opravdu, tohle je tak super. Cítím samozřejmě ten kokos, to jsou takový ty palmy. Teď tam vidím všechny ty sportovce v Brazílii, hezký počasí. Samozřejmě je to krásný oceán. Michael, wake up! Michael, hey, wake up! Oh, you're right! Yes! Oh, that's great! And Michael, that is amazing. It's almost summer there. It's very hot. In Brazil, huh? Yeah. Here it's a bit cold, but not that cold yet. Yeah. Stefano je to velký fotbalový hráč z Brazílie a on přišel teď, před chvilkou, na letiště a dorazil k nám sem. I just said that you arrived from the airport.
And Stefano, I just want to tell you that I prepared, this is manjar di coco. Do you know this dessert? Michael, my mom makes that. It's very good. When do you make it? You make it like on Christmas? Yeah, this is very typical on Christmas. Dessert Christmas. So it's a good dessert because it's not so heavy and it's amazing. Přesně tak, říká, že to není těžký dessert a to je přesně ono, že to není tak těžký and it's Christmassy, right? It has a Christmas flair. Yes. Do you want to try it and tell me if you like it? Please, go ahead. Oh, the consistency, huh? Michael. Oh, I take this plum, it's very good, huh, the plum? It's very good. This is amazing. It's very good. I have to eat it. You know what I like? It's really light. You can smell the coconut. Yeah. And I like the shredded coconut inside. Does your mom add shredded coconut to it? Yes, exactly the same. It's amazing. It's really good. It's very good. Co je tam úplně úžasný, opravdu, jsou to ten strouhaný kokos, jo, to přidá k tomu takovou extra dimenzi. A teď mi věřte, když tam přidáte ještě trochu ty švestky a takovej ten syrup, opravdu má to takovej vánoční duch, úplně vánoční duch, ale velice lehký. Opravdu, tohle, this is great, really, very good dessert. I love it. Yeah? I love it. Very good, Michael. Congratulations. Obrigado a todos por assistirem. Espero que vocês gostem do manjar de coco com calda de ameixa. E um Feliz Natal a todos. Čau, čau. Stefano řekl, že moc krát děkuje, že jste se dívali na to video. Určitě vám doporučuji, abyste to zkusili tohle u vás doma. A přejeme vám veselé Vánoce a doufám, že se zase uvidíme velice brzy.